Takže já tady vítám lidi. Sorry, že začínám tady. Budeme hrát Minecraft. Mám úplně se mi něco spíčilo a úplně nevím co. Hrál jsem prostě a natáčel jsem včas si prkám. A prostě jsem hrál a najednou mi to udělal opět pičovinu. A vlastně hrál jsem 24 minut. A vlastně vidíte, že už jsem to hrál. Tady mám Victory Monument. Tady jsem dělal to. Stone, proti. Stone, dobrá. Tady jsem si udělal zázračnou kytku. OK. Takže já to seru prostě beru to jako první part. Sorry lidi, že jste neviděli, jak to budu, ale potom klidně vám ukážu, pokud mi dáte nějaké lajky na tohle video, tak budu vědět, že chcete ukázat, že jsem fakt tohle hrál a že jsem to natáčel a trvá to 24 minut a vlastně vidíte, že ke konci tam řeknu, že dělám tu Victory Monument, takže fakt nelžu a tady jsem si udělal ten. Já fakt nevěděl, co to sakra, tak jsem to teda zkusil to. Ale to teďko je jedno. My samozřejmě si uděláme co? Musíme počkat do večera a já chci klidně. Takže já to tady stopnu a jak už bude večer, tak to zase pustím. Čau. Takže jsme tu zpět a zapadá nám slunce. Jak krásně to být, taková kostička zapadající. A o takových 200 miliard kilometrů nebo 200 milionů kostiček dál. Privole, kam couváš? S takým nakladákem, more. No, proč to dáváš důle? No OK, takže pokus o směstnost. Možná vypípnu, možná ne. To bude chtít, ale pochybuji, že bude. Takže taková tady to krásně zoranžovilo. A my se dostavíme dolů, protože jsem tam do prdele, co to jmenuje, točil porkshopy, přesně, a já si musím najíst. Nevím, jak tohle video bude dlouhé, OK, takže už to je. Máme jeden torč, 2 masa, 4 dřeva, 6 surového dřeva, meč, kameny, 2 masa, nebo 2 šunky, 1 tu, blbost, lopatku a 1 kamenný krumpáč a 1 kamenný lopatku. Takže vlastně, co bychom si mohli vzít dále. Takže máme tady torče, ty se budou hodit. To za to sadíme. OK, to bude mít tak plus minus. A já to tady stopnu, takže zatím. OK, tak jsme zpátky. Po nějaké pohodně. A já zrovna žiju cementko, takže budu trošku cumat. A máme Campower. A to, co mi nejvíc hodí, ti zelení blbečci, creepři, neboli já. Kde? Takže. Aj posádku. Aj posádku. Neviděl jsi creepera? OK, už zdrhá. Když jsem creeper. Dal jsem se na creepera a už utíká. Mě čekala návštěva. Jak milé. Au. Umři. Tak je hodně. Takže vezmeme si otrávené maso. Takže bych zrovna držel. No, OK, ale. Tak všechno se dá jíst, že?
To bylo? OK. Nějaký paranormálně. A to nejsou žádný klípři. Hele, Kostě. Ahoj, Kostý. Hele, ale ty blbečku, neber to tak vážně. Hej! Máš můj kamarád. Musím navřát. Ne? Tak ne. Au. 3 srdíčka, ty gumno. OK, takže řekneme, že už jsem mrtvý. A teďka kde jsem umřel. To je také jedna stránka věci. OK, takže... Ale, guvno. A další guvno. A my si asi sprintujeme, protože... Ale kdo kdy viděl sprintovat Kipra? No, radši necháme být. Hej, ty hackere! Zgebni, prosím tě, zgebni, hej. Jo, ne, co bude hodit. Hej, co do mě si čudíš? To ti to dovolil. No a vidíš ty, hovado. Takže. Vezmeme si věci. Ale to bych chtěl klípka. Klípra. Ale když člověk chce, tak nikde není, a pokud nechce, ale chce, aby někde buchl, tak jich bylo tak 10 000. Ještě na ten stromek můžu skočit. Hej, ty lamo. Takže vrknul se z vyšší pozice na ten náš blbý svět. Ne, počkej, OK. Takže do třeba kopat nebudu, chci, aby to celé spadlo. Jo, jsem tady. Ne, dělej. Tak, jsme ve vyšší pozici. To tak vypadá. A žádný creeper. Takže to buď on potřebuje hodně světla, anebo nevím. No, potřebuje něco zeleného. Ne, juj, OK, to byl špatný nápad. Ještě, že mám tu šmíku. Ještě, že mám hodně to zmrzliny, nebo co to je, nebo toho masa. No, prostě energie. Budeme tomu říkat energie. Hele, hej, v klidu, a další, za prdele, jsem mrtvej, že proti takovým 3 sniperům, nebo 3 příšerám nemám asi šanci. Ale počkej, ale já se nebudu, no pojďte na vodu, vy blbečci, no pojďte na vodu, no pojďte na vodu, no pojď sem, no puťa, ty jsi tak nosný blbeček, já to nemám rád, jak já to nemám rád, jo, do prdele, jsem v prdeli. Aha, creeper, OK, strom, svítící strom, oh yeah, au, a je po mně. Já vám to říkal a slyšeli jste to, že jsem říkal a je po mně. Creeper, motherfucker, piky, zgadni. OK, nebouchej, je to v klidu. A další creeper, OK, takže už vím, kde mám creepery. A teď mě asi nejspíš vybouknou v prdele. OK. Já nechci, aby bouchnu. Já si chci zabít, pane bože, kde jsem se to vzal. Jsem si fakt udělat tu.
Ne! Janet! Faka! A umírám. Zombík, nech mě. To potom. Zombie party tady. Ale žádný creeper. To je divné. To je velmi divné. Hej, ale chtěl bych si spamovat tady, ty vogo. Ne tam někdo úplně všichni. No, uhoř to, svině. Ale creepery mi nechte. Takže tady to mám označkovaný, protože tady mi svítí ten strop. A teďko ještě najít moje věci. Takže tady jsou moje věci. Vezmeme si všechny moje věci. A mě meč. A porkshopku. A jeden den porkshop. Hej, ty svině, ty jsi mě zabil. Tak to ti nedaruju, ty svině. Ty svině černá. Umřeš. Ty gadži. Tak, OK. Čau, ty buzno. Dovolila jsi na mě? OK, tak teď můžeš jít brečet do kouta. Mrde. OK, a tak trošičku nevím, kde mám tu moji workshopku. No, a je po workshopu. A já si tak pekl pracně. Tak OK, teda no. Život je krutý. Vysrám se nej. Hele, workshopka, hurá! Takže, vezmeme si zrádlo. A jak se vezmu? A tohle by mohlo pro tenhle... Pustý. Toto je, jak jsem měl to jedno srdíčko mi zabral. Takže já se tady s váma rozloučím. Au. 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 Hele, let. Jdem si pokouzat. Uiii. OK. To se nepodařilo. Ne. Já je svině. Aj. Je to taky blbeček. Černý. Uvařil. Mátky smrtný. Už mají rega. Nevím, už rozbil. No, takový normální creeper. Asi, no. Ale smrdím jako pořádný creeper. Urá, skočím 3 bloky. OK, skočil jsem 3 broky, takže já bych to vlastně dneska už ukončil, tohle video, naskládám si věci do bedny, i když to nebude potřeba, a uvidíme se teda příště a slibuju vám, že k tomu se to nebudu udalovat mimo záznam, ale jste si nemysleli, že si něco gejbu. Takže, tak čau, no.